Zdravím vás po dlouhé době u dalšího videa a dneska si představíme tento regulační autotransformátor, který nejspíš znáte pod anglickým názvem Variac. Nejdříve si vysvětlíme nějakou teorii, obecně ohledně autotransformátorů, řekneme si jejich použití, výhody a nevýhody a poté si popíšeme tento konkrétní kus a cestu k jeho uvedení do provozu. Je to zařízení, po kterém jsem toužil už opravdu hodně dlouho, a to hlavně v dobách, kdy jsem stavil Teslovy transformátory, protože mi to opravdu nepostradatelné. Na úplném začátku svého teoretického výkladu bych vás chtěl odkázat na mé dřívější video o transformátorech, na které budu v tomto díle navazovat. Tehdy jsme si říkali, že transformátor umožňuje poměrně efektivně zvýšit či snížit napětí a také poskytuje galvanické oddělení primárního a sekundárního obvodu, které jsou spojeny jenom magnetickou vazbou. Hlavní rozdíl mezi transformátorem a autotransformátorem je právě toto galvanické oddělení. Běžný transformátor má primární vynutí a potom jedno nebo více sekundárních vynutí, ze kterých se napětí odebírá, mezitímco autotransformátor má vynutí pouze jedno a pro změnu napětí používáme odbočky na něm. Využíváme tady stejného jevu jako u běžného transformátoru, a sice toho, že když do cívky na jádře pustíme střídavé napětí, tak se rozloží poměrně symetricky mezi jednotlivé závity. Když pak potřebujeme napětí snížit, tak můžeme použít odbočku na vynutí, což nám napětí rozdělí ve stejném poměru, jako jsme rozdělili závity. Když se tedy podíváme na schéma, tak máme primární vynutí, které je stále napájené, a to má jeden společný bod s výstupem, a druhý bod výstupu je tato odbočka na vynutí. Pro zvýšení napětí poté nějaké závity přidáme a napětí na nich se nám ke stupňu napětí bude přičítat. Poté se nám děje to stejné, jako kdybychom u klasického transformátoru zapojili do série primární a sekundární vynutí. Pak zde máme nakreslený ještě jeden případ, asi všichni poznáme odporový dělič. Ten ale má tu nevýhodu, že je nezatížitelný, protože jakákoliv minimální zátěž nám změní poměr odporu a tím pádem sníží výstupní napětí. Pokud bychom vzali jako příklad tyto nakreslené závity, tak by nám tento autotransformátor snížil výstupní napětí v poměru 3:1 a tento by nám jej zvýšil v poměru 4:7. Samozřejmě při tak malém počtu závitů by museli autotransformátory pracovat na obrovské frekvenci. A pak celá věda regulačního autotransformátoru neboli variaku je v tom, že tuhle odbočku posouváme. Dostáváme se k výhodám a nevýhodám variaku a jeho hlavní výhoda je ta, že je to velmi tvrdý zdroj. On dokáže naprosto plynule regulovat napětí od 0 do 250 V přibližně, a při jakémkoliv z těchto napětí je schopný nám dodat až 20 A, tento konkrétní kus. A to s poměrně malou změnou napětí. Taky nám na rozdíl od polovodičových regulátorů neuřezává vlnu, a my tak po celou dobu této regulace získáváme sinusový průběh čistý, a tím pádem je to vhodný zdroj napětí pro budoucí usměrnění, a nebo pro nějaké indukční či kapacitní zátěže, kde potřebujeme opravdu čistou sinusoidu. A taky se zde do cesty nestaví žádný odpor, jako například u reostatu, a tím pádem je velmi energeticky efektivní, proč nám dochází k transformaci energie. Nevýhody jsou pak poměrně vysoká hmotnost, protože tady je opravdu poctivé plechové jádro ze skládaných plechů a na něm je neponiklované vynutí a tím pádem tento kousek váží okolo 10 až 20 kg. Poté zde jsou nějaké pohyblivé součástky, které podléhají opotřebení a musí se to občas seřizovat. A ukážeme si první experiment, který nám řekne, že Variac je opravdu neuvěřitelně tvrdý zdroj. Tak to si zkratujeme výstupní zásuvku. A důležitá věc je ta, že to můžeme dělat opravdu jenom, když máme omezené žárovkou. Nemůžeme se takto zkratovat Variac, protože bychom si ho odpálili, nebo bychom tam odpálili pojistku vevnitř. Tak proud si nastavím na 20 A. Střídavé mám výchozí. Teďka je to na minimum. A zapneme si Variac. Tak vidíme krásných 17 A. A to mám úplně na minimum, že už to níž dát nejde. Žárovka svítí. Takže opravdu i při tom napětí v řádu 10 V jim je schopný dát velký proud a tento drát už se začal trošičku zahřívat. Dostáváme se k dalšímu experimentu, kdy si prakticky ukážeme rozdíl mezi regulací napětí Variacem a klasickou triakovou regulací. Díváte se na 500W žárovku značky Osram, za kterou tímto děkuji Sugimu, a regulaci jeho výkonu Variacem. Teď můžu naprosto plynule regulovat její změnu vstupního napětí a vy můžete na osciloskopu vidět po celou dobu regulace čistě sinusový průběh. Naproti tomu triaková regulace používá tzv. Princip fázového spínání a průběh napětí na spotřebiči je tak velice zdeformovaný. Efektivní hodnota napětí se nám zde sice mění, takže odporovou zátěž můžeme takto bez problému regulovat, ale pokud bychom chtěli tento průběh usměrnit a vyhladit, nedopadlo by to moc dobře. A jako poslední vám povím příběh tohoto Variacu. Já jsem ho koupil v rozloženém stavu za naprosto neodolatelnou cenu a postupně si ji dávám dohromady. Vy, co sledujete můj Instagram, už asi víte, že jsem si do této hřídel vyřezal M8 závit, což mi umožnilo ji ukotvit ve středu Variacu a našroubovat na ní tento vytištěný kohout. Dále jsem si na hlavní svorkovnici vytiskl krabičku pro umístění voltmetru. K jejímu mechanickému ukotvení slouží trojice nezapojených výstupů. Taky jste si někteří už možná všimli,
že tento variant je určený k zabudování do krabice, což je poslední věc, kterou budu muset v tomto projektu doladit. V tuto chvíli totiž zadní část nemám krytou, a tak si musím dávat opravdu obrovský pozor, aby mi o závity neškrtl nějaký vodivý předmět, případně abych se jich nedotkl. A v této plastové krabičce už je potom pouze jednoduchý softstarter a tavná pojistka pro řešení výstupní zásuvky. A abyste věřili důležitosti softstarteru, tak si ukážeme, že bez jeho použití to zhodí jistič. Teď když to takto zapnu, tak se to rozběhlo přes softstarter, mohli jste slyšet kliknutí, a když já to vypnu a hnedka zapnu, aby se softstarter nestihl vybít a nastartovat to pak nechce, tak si ukážeme, že nám to zhodí jistič. Tak a mohli jste vidět a slyšet obrovský fail, protože já jsem čekal, že bez toho softwaru mě variant tady zhodí 10A stíč na stole, možná 16A stíč pro zásuvky, a on zhodil ten 25A stíč až venku na celý barák, takže jste možná slyšeli, jak sám tady rozezněl alarm. Já doufám, že jste se něco nového naučili a že se vám video líbilo a můžete odebírat pro další podobná.